a výborný na tom to, že oni jsou součástí toho závodu, součástí toho adrenalinu, fandění a všeho, co k tomu závodu patří. A účastníte se první rok letos? Účastníme se již po několikáté, myslím, že je takový tradiční naše účast na tomto závodě. A těší se klienti, vzpomínají to během roku? Klienti se těší, vzpomínají, my máme vždycky ty fotky z toho závodu, takže se na to díváme rádi. Oni dostanou i ty závodnické čísla, takže i to přispívá k té atmosféře a